Základní škola Revoluční připravila k letošním oslavám města celou řadu akcí, například kulturní, tělovýchovné a výukové programy. V březnu byla vyvrcholením soutěž ve skoku vysokém, které se zúčastnili 54 žáci. Skákali s chutí a mnohé dosáhli svých osobních rekordů. Nejlepší výkony podali mezi chlapci Hořák a Vejmolák s výkonem 148 cm a mezi dívkami žákyně Drobná s výkonem 142 cm. Následovala zajímavá soutěž ve šplhu na hostibejk. To znamená, že jednotlivá družstva musela vyšplhat tolik metrů, kolik měří dominanta našeho města hostibejk. Osvěžením výuky bruslení byl jistě karneval na ledě, který uspořádali děti a paní učitelky prvního stupně. Nejlepší masky byly oceněny hezkými dárky. Děti prožily netradiční a příjemné páteční dopoledne. Další akce v rámci oslav stého výročí založení našeho města uspořádá škola v Revoluční ulici v měsíci dubnu a květnu. Jedná se například o různé besedy pro žáky, návštěva neveřejných prostor Kralupského nádraží nebo výstavka žákovských prací ve výtvarném, literárním, historickém, zeměpisném a přírodopisném oboru, která bude přístupná v malém sále kulturního a společenského střediska Vltava. Od 25. března do 29. března si můžete v budově Domu dětí a mládeže v prvním patře prohlédnout velikonoční výstavu. Návštěvní hodiny jsou od 8 do 11 hodin a od 13 do 16 hodin. Na výstavě najdete krásné dětské práce s velikonoční tematikou, zhotovené především dětmi ze zájmových útvarů Domu dětí a mládeže.